Nový bodový systém, mladší řidiče za volantem i vyšší pokuty. Od ledna to na silnicích chodí jinak než loni a vše ohlídat má v kompetenci dopravní policie. Již už čtyři roky šéfuje plukovník řízlí. Právě on je hostem prvních hráčů v roce 2024. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den. Chtěla jsem se vás zeptat, kolik vy máte aktuálně na kontě tzv. trestných bodů? Nemám žádný. Jak je to možné? Vy jste nikdy nespáchal žádný přestupek? No, tak o, snažím se samozřejmě jezdit podle předpisu. Mám takto nastavený vnitřní hodnotový systém, že neporušovat o, zákony je normální a přirozené. Vy jste nikdy na 50 ceny ne 60? No, pak když jsem překračoval rychlost, tak jsem použil v rámci svého služebního vozidla o, výstražné zvukové světelné znamení. Ani v civilu tedy. V cidlu, pak když jezdím ve svém soukromém vozidle, tak dodržuji předpisy. Stane se vám někdy, že jedete 30, protože tam je napsaná 30 a někdo na vás troubí, že byste přece mohl zrychlit? No to se bezesporu stává všem řidičům, kteří takto dodržují předpisy. Tak to bohužel na našich silnicích je, jinak bychom nezjišťovali tolik přestupků, které zjišťujeme každý rok. A když dodržujete předepsanou rychlost v levém pruhu a někdo vás vytrubuje, protože levý pruh je přeci pro ty rebely, co děláte v tu chvíli? Levý pruh je určen především pro předjíždění nebo objíždění překážky a tak to se snažíme i řidiče na více víceproudých silnicích, zejména dálnicích, vychovávat. Že levý pruh není určen pro frajery a rebely, ale pouze pro vozidla, která předjíždí ty vozidla, které jedou v pravém jízdním pruhu. Čili vy jste vlastně nikdy nedostal žádnou pokutu? Ani za parkování? Hmm, nedostal jsem žádnou pokutu a za parkování si nespomínám. Sednete si někdy sám za volant služebního vozu a chytáte v terénu řidiče na švestkách? No tak v prvé řadě je úkolem ředitele dopravní policie celá řada jiných činností, strategických rozhodování a směřování cílů dopravní policie. Nicméně čas od času, ale zejména se to stávalo na mém předchozím působišti do roku 2019, kdy jsem velal Moravskosleské dopravní policie a účastnil jsem se různých bezpečnostních štábů, různých opatření. Čili v dnešní době se to nestává? Nestává, protože na to ani nemám čas. A když vy jedete v civilu svým soukromým vozem a zastaví vás třeba kolegové, leknou se, anebo jak na to reagují? No, tak většina mě pozná hned, nebo si to záhy uvědomí. A, a samozřejmě pak, když už dojde k takovému zastavení, no tak anebo zastavím i já kolikrát sám od sebe, protože chci s těmi policisty, kteří jsou v terénu. Promluvit, zeptat se jich, co je trápí, co bych pro ně mohl udělat. Takže pro mě víceméně je tady to, docela inspirativní zkušenost a v žádném případě se prakticky osobnímu kontaktu s jakýmkoliv podřízeným dopravním policistou nevyhýbám. Nikdy jsem se mu nevyhýbal a nikdy do budoucna ani vyhýbat nebudu a uvítám jakékoliv názory, ať už jsou pozitivní anebo negativní, protože člověk by měl slyšet všechno a zejména právě ti policisté z toho terénu mi mohou přidat mnohdy aktuální poznatky, které se ke mně třeba ani nemusí donést. A když tedy se jich zeptáte, co, jich, co je trápí, v čem jim můžete pomoct, co často slycháváte? No tak v minulosti, ale možná i dneska, to jsou různé takové nějaké připomínky s ohledem na techniku. Nicméně já musím vždycky podotknout a, takto tak to jim to i vyvracím. Já a můj tým lidí dělá maximum pro to, aby dopravní policisté jezdili v těch nejmodernějších dopravních prostředcích, aby používali nejmodernější techniku a technologie, které dostupné jsou a které dopravní policie pro svůj výkon potřebuje. No pak je víceméně tedy už spíše polemika na to, a teď nevím, jestli to tady mohu říct, jestli je lepší Škodovka nebo BMW, jestli je v rámci Škodovky lepší Octavia nebo Superb a vždycky je třeba Vždycky jim zdůraznuju, že je třeba zvážit, pro jaký typ služby, jaké úkony konkrétně my takovou techniku nakupujeme. A samozřejmě je potom možná chybou toho konkrétního útvaru, že ji nasazuje jinak, než, dejme tomu, by ve většině případů mělo být. Dotknou se dopravní policie nějak úsporná opatření, která vlastně začínají Tímto lednem na celostátní úrovni? Já si myslím, že obecně úsporná opatření si dotýkají všech, nicméně musím jednoznačně deklarovat to, že určitě se nedotknou v žádném případě toho, aby byl jakkoliv omezován či nějak krácen výkon služby. Naopak, výkon služby bude prováděn. Tak, jak doposud byli všichni dopravní policisté zvyklí a dopravní policie si nadále bude plnit své priority, tak aby byl zajištěn, byla zajištěna bezpečnost silničního provozu. To jsou třeba nějaké nákupy, na které jste si u vozovkách brousili zuby a které budou muset být odsunuty na nějaké fiskálně lepší období. Aktuálně ne, protože my jsme v uplynulých letech docela hodně sanovali technické prostředky vozidla do služby dopravní policie. Nakoupili jsme prakticky v záběru loňského roku, jsme dokončili odběr vozidel z rámcové dohody na vysokorychlostní pronásledování vozidel. To jsou ty vozidla BMW s vybavená měřící technikou, ať už v civilním provedení, anebo ve služebním, provedení. V předloňském roku jsem dokončil nákup motocyklu BMW a nadále Nakupujeme vozidla, takzvané výjezdové kanceláře prošetření dopravních nehod. Takže v tomto ohledu určitě žádné krácení nebude. A nehledě na to, že dopravní policie dlouhodobě využívá také mimo rezortních finančních prostředků na nákup techniky, což jsou finance z fondu zábrany škod, na které ze zákona prakticky policie si může sáhnout a z těchto prostředků je právě nakupována nezbytná. Technika, která slouží následně pro zvyšování bezpečnosti silničního provozu. Čili technicky vlastně jste úplně vybaveni? Nemohu si stěžovat a určitě kdo jiný by měl být vybaven nejmodernější technikou než právě dopravní policie, protože musí držet krok s těmi takzvanými silnějšími piráty, aby právě tady nenastal trend, že by převládla nějaká zvýšená agresivita nekázení v silnějším provozu jenom proto, že by dopravní policie nebyla schopna zajistit pro své policisty odpovídající technické prostředky. Přesto evidentně nejste v tomto úplně všude, nemáte oči ani vozy všude. Nedávno Blesk vlastně informoval o Zlaté mládeži, takzvané Zlaté mládeži, která pořádá Závody v centru města se pohybuje třeba i rychlostí přes stovku, přes hmm. 120, jsou toho plná, plné sociální sítě. Kde se tady vlastně děje chyba? Proč nejsme schopni proti ním zasáhnout? Nebo proč vy nejste schopni proti ním lépe zasáhnout? Když říkáte tedy, že ta technická vybavenost no, je dostačující. To je otázka, který konkrétní případ máte na mysli, ale já to řeknu obecně. On ten problém zlaté mládeže není pouze v České republice. To bychom si malovali prostě zámky, jako jsme říkali, jako že všechny okolní země jsou zalité sluncem a, a ten problém je pouze tady. Přesto v čem tkví to řešení? Tak to opravdu není. My samozřejmě úzce spolupracujeme v rámci celé policie jednotlivé složky a pak když je kolegové v rámci služby kriminální policie a vyšetřování, kteří monitorují sítě a, a samozřejmě mají na to své prostředky, zjistí jakékoliv plánování nějaké nekalé činnosti, dáli se to tak nazvat, která by výrazným způsobem omezila plynulost silničního provozu, ohrozila bezpečnost silničního provozu, tak samozřejmě ty poznatky přidávají a my na to patřičně reagujeme. Tak to jsme byli schopni v minulosti zasáhnout u spousty tuningových srazů, které se pořádají v rámci České republiky a kde dochází nejen k narušování bezpečnosti silničního provozu, ale také veřejného pořádku. Takže pokud o této činnosti se dozvíme, Zjistíme ji, tak reagujeme plánovitě. Pokud samozřejmě takováto činnost je zjištěna teď hned operativně, či v rámci jakýchkoliv oznámení, tak samozřejmě příslušná operační střediska jednotlivých krajských ředitelství na to reagují, vysílají síly a prostředky. A jedno, jestli tam vyšlou policistu dopravního nebo pořádkového, či kohokoliv, tak aby. Samozřejmě v rámci mezí zákona o policii zakročili. A pak reagovat vlastně ex post, protože ještě je tady další případ, trošku medializovaný. To jsou ty různé formule, které se tady prohánějí po veřejné silniční síti. Lze ty lidi vlastně dopadnout ex post, pokud tedy není možné je přistihnout v uvozovkách příčinu? Určitě ano, existují samozřejmě na to různé vyšetřovací postupy a metody, ale o tom tady určitě nemůžeme hovořit. Ještě jsem se chtěla zeptat na jednu věc. My jsme se bavili o tom autoparku, asi taková, dejme tomu veřejnosti hodně vnímaná součást toho autoparku je to policejní Ferrari. Umíte nám v tuhle chvíli říct, při kolika zásazích nějak asistovalo, nebo jaké vlastně využití tohoto vozu? No, tak, uh... Protože ona se obecně tvrdí, oni ho mají, starají se o něj. Předpokládám, že pojištění něco stojí, udržba něco stojí, ale vlastně nevidíme, že by s tím Ferrariem se cokoliv dělo. No, uh, právě, že děje. Nicméně, u kolika zásahů, respektive kolik řešilo například protiprávních jednání a tak dále, no to vám určitě neřeknu, protože u žádného vozidla nesledujeme to, kolik které konkrétní vozidlo bylo u kolika nějakých událostí. Je to vozidlo, které samozřejmě svým způsobem budí k nějakou exkluzivitu, nicméně je zařazováno taktéž do běžného výkonu služby. Samozřejmě to vozidlo Vzhledem k tomu, že je zařazeno na republikovém speciálním oddělení dohledu, které prioritně plní své úkoly na dálniční síti České republiky, konkrétně to speciální oddělení dohledu Čechy, takže víceméně pro oblast českých krajů, tak v rámci běžného dohledu samozřejmě řeší běžně zadokumentované přestupky, které by řešila jakákoliv jiná hlídka v kterémkoliv jiném vozidle dobře, samozřejmě tak může dosáhnout jako jiných rychlostí, ale, ale takových rychlostí jako obdobných jako mohou dosáhnout samozřejmě i ta vozidla BMW, které jsou pořízené jako pro dálniční oddělení, čili jenom ta značka budí nějakým způsobem svou exkluzivitu. Já podotýkám opětovně, a my jsme to zdůrazňovali při tom, když jsme Toto vozidlo prakticky představili médiím a veřejnosti. To vozidlo je výnosem z trestné činnosti, to znamená, policie prakticky do něj neinvestovala ani korunu na pořízení toho vozidla, jelikož bylo zabaveno pravomocně odsouzenému pachateli trestné činnosti. Toť vše a samozřejmě v rámci. Dohod s generálním manažerem, zástupcem značky Ferrari pro Českou republiku, jsme řešili uvedení toho vozidla do služební verze a následný samozřejmě servis toho vozidla, který je zcela běžný, podotýkám, zcela běžný, jako u jiných vozidel. Čili popište mi tady, když jste říkal právě, že se používá to Ferrari, popište mi nějakou klasickou situaci, ve které je vysláno do terénu, aby si to ti lidé uměli představit. Klasická situace je úplně stejná, tak jako u jiných vozidel. To znamená, že dohlíží na bezpečnost silničního provozu, plynulost silničního provozu, takže je nasazováno například i do akcí, kde řešíme porušování zákazu předjíždění nákladních vozidel, je nasazováno do do akcí, kde řešíme právě zneužívání levých jízdních pruhů na dálnicích, čili v rámci běžného výkonu služby. No a pak samozřejmě, s ohledem na exkluzivnost toho vozidla, tak jistě v rámci propagace činnosti policie, tak je používáno i jako statická ukázka na různých akcích dních policie v rámci celé České republiky. K úplně obecné otázce, jaký jsou Češi řidiči s ohledem na jiné národy? Existuje nějaké srovnání anebo něco, Ne, Srovnání neexistuje, a jsou to pouze restaurační řeči. Mám li to takhle. Tak jaké říct, jsou tady dojmy aspoň? říct obecně. Protože tady říkat o nějakém národu, jestli je horší, nebo špatný řidič. Si myslím, že je zcela zavádějící. Češi jsou standardně úplně stejní řidiči jako ostatní okolní země. Je ovšem otázka mentality a nějakého nastavení hodnot, o kterém jsem tady na začátku hovořil. Stejně tak, jako je normální, nejít do obchodu a neukrást něco, tak by mělo být standardní a normální dodržovat pravidla silničního provozu. Jako tady si musíme dávat prostě na misky vach nějaký i morální kredit každého jednotlivce, jak vnímat dodržování a respektování nastavených právních norem, ať už jsou dány norem obecně, anebo ať už jsou ty normy právní a dány zákonem. A jaké Takže... jsou v tomhle češi, podle vás, no, pokud tak... jde o tu ukázněnost no, nebo o to respektování pravidel? No, to, je, to je právě o té nějaké benevolenci. Ano, ty restaurační řeči jsou takové, že za hranicemi budou držovat pravidla silnějšího provozu a u nás ne. No, ale vždycky, když slyším takovéto různé pofiderné debaty, tak si říkám, no a proč to vlastně říkáš? Proč jako za hranicemi dodržuješ pravidla a v naší republice nedodržuješ pravidla? Co tě k tomu vede vlastně? To je právě o, tom, o, těch, o těch morálních vnitřních hodnotách každého člověka. Ano, a nebo je to o výši pokud? No, tak o vyšší pokut. Možná, možná samozřejmě také. Jistě, že v některých zemích jsou ty pokuty razantně vyšší než v naší republice. Každopádně od 1. ledna platí novelá zákona, která zpřísňuje v celé řadě přestupkových jednání razantně ty pokuty a já mohu říct, že z těch prvních čtyřech dnů prakticky, kdy ta novela platí z reakcí zaznamenaných dopravními policisty, že mnohdy jsou ti řidiči překvapení, i když si myslím, že o té novele o vyšších sankcí a tak dále se hovořilo v posledních měsících uplynulého roku docela intenzivně. Možná to někteří pouštili jedním uchem dovnitř a druhým ven, protože si mysleli, že se jich to netýká Poprvé, a, jejich první zkušenost pak v tom případě byla taková, jakou ti dopravní policisté zjišťují údiv, údiv rozpaky nad tím, proč mám dostat takovou pokutu a tak dále. Prakticky ten zákon nastavuje sazebník pokud, pokud se nepletu, tak po sazebníku pokud volala nejen odborná veřejnost, ale i laická veřejnost. A já tu říkám jinými slovy, skončilo tady nějaké dohadování o výši pokut, protože zákon u některých přestupků stanoví jednoznačně spodní hranici pokuty. Ty pokuty jsou tedy obecně vyšší, ty spodní hranice, ty horní hranice jsou pak zavedené blokové pokuty v místech nebo pro přestupky, pro které neexistovaly, bude to podle vás mít opravdu ten výchovný efekt? No, já nejsem nějaký prorok, a to ať už pozitivním nebo negativním smyslu. Já pouze se můžu domnívat a doufat, že samozřejmě se naplní i to, co říkám nejen já, ale, ale zejména dopravní psychologové, a to je, že hrozba přísnou sankcí je zároveň represí. Což právě funguje i v těch okolních státech, kde ty pokuty zvýšily v uplynulých letech, někde, jak říkám, teda docela razantně, a Česká republika pouze přistoupila prakticky k tomu, že dorovnala víceméně ten, ten krok s těmi okolními zeměmi. Musíme si uvědomit jednu věc, že poslední úprava sankčního systému byla v roce 2006. A píše se rok 2024. To znamená, jsme, ať už si to chce někdo připustit nebo ne, jsme ekonomicky úplně někde jinde, než jsme byli v roce 2006. Čili neexistuje nějaká dopadová studie, která by říkala novela silničního zákona nebo vlastně jako novelizace celého toho bodového systému, pokud zamezí tolika a tolika dopravním nehodám. Přinese třeba i do státní pokladny o tolik a tolik více peněz. Ne, to nelze v žádném případě predikovat, protože jestliže v loňském roce jsme zjištili, zjistili více než a řešili více než půl milionu dopravních přestupků, já vůbec nejsem schopen odhadnout, jestli to číslo bude vyšší mm -hmm. A o čemž teda bude svědčit neustále... Ale je tam trend. Neustály, neustály trend. prostě v té nekázní účastníků silničního provozu a nebo bude výrazně nižší, což tedy bude svědčit o tom, že ti účastníci silničního provozu na to nějakým způsobem zareagovali. Ale říkat po prvních pěti dnech fungování novely, jestli to bude tak nebo tak, to v žádném případě si netroufne nikdo a tady nějaké hodnocení nepřichází v úvahu ani v řádech týdnu, nebo Měsíců, ale, ale, samozřejmě tady to, to bude mít bez sporu dlouhodobý nějaký prostě trend a trvání, aby se ta prostě stávající generace řidičů cyklistů, motocyklistů nějakým způsobem vychovala a uvědomila si právě tady tyto záležitosti. Jak důležité je finanční hledisko celé téhle změny? Ptám se na to i proto, že policie za loňský rok na pokutách vybrala asi 355 milionů korun, což je o více než, ne, je to o takřka 49 milionů korun více než v loňském roce. Tak když se podíváte na tohleto číslo, je to něco, co ve vás vzbuzuje naštvání, že tolik těch přestupků vlastně se vůbec odehrálo na českých silnicích, anebo je tam třeba i nějaká, nechci říct si motivace, ale vlastně ano, motivace vlastně vybrat tomu státu co nejvíce. Peněz. Ne, to v žádném případě takto nemůžete hovořit. Policie je ze zákona nastavena jako uh, instituce, která dohlíží na dodržování zákona. Uh, tam vůbec uh, nelze ani jakkoliv spekulativně uvažovat o jakékoliv uh, motivaci. Uh, prioritně úkolem uh, každého policisty je dohlížet na dodržování zákona, prioritním úkolem dopravního policisty. Je také dohlížet na dodržování zákona nebo zákonů, které se vztahují k dopravě obecně. A to, že bylo zjištěno více než 40 000 přestupků v tom meziročním srovnání, tedy více než 508 000 přestupků v tom loňském kalendářním roce, tak upřímně já z toho samozřejmě radost nemám, protože to svědčí o tom, že. Ty přestupky se dějí, účastníci silničního provozu, ať už v jakékoliv roli porušují pravidla silničního provozu a policisté to jenom prostě řeší, jakmile ty přestupky zadokumentují. Tak a, ten, je... a ten vlastně ten nárůst těch přestupků. Čím si myslíte, že je? Myslíte si, že jsou lidé neukázněnější, anebo si myslíte, že policie dělá svoji práci lépe? No lze to... to takhle ohodnotit vůbec nějak? Lze se na to takhle zeptat. Tak. Spíše, a jak mi to lze odpovědět? Spíš, že bych řekl, a samozřejmě už jsem se k tomu vyjadřoval i v předchozích různých rozhovorech, není to o tom, že by policie více pracovala. Je to o tom, že policie v prvé řadě zaměřuje svou činnost, na priority. Ty priority jsou stanoveny na základě vývoje dopravní nehodovosti, příčin dopravní nehodovosti a samozřejmě také nastavených úkolů akčního plánu národní strategie pro BESIP, který byl schválen vládou pro roky 21 až 30, kde samozřejmě nejen pro policii, ale celou řadu dalších institucí jsou vydefinovány některé oblasti, do kterých by se měla zaměřit na základě toho samozřejmě policie má své priority, které také plně korespondují samozřejmě s vývojem dopravní nehodovosti, s vývojem dopravně bezpečnostní situace. A prakticky druhá rovina je také to, že řidiči tedy prostě porušují více ty pravidla. Dalo by se, tedy kombinují dalo by se, říct, se obě tyhle ty věci minimálně, podle vás. minimálně v těch oblastech, na kterých se prioritně dopravní policie zaměřuje. To je rychlost, to je používání telefonu nebo jakéhokoliv zařízení za jízdy, což jsou mimo jiné nejtragičtější a nejčastější příčiny dopravních nehod. Mně asi nezbývá, než se znovu vlastně akorát trošku jinak zeptat, proč? Proč se tohle to děje? Proč jsou lidé vlastně tak uvolnění za volantem, že bagatelizují ta nebezpečí a dělají všechny tyhle věci, dokonce v té větší míře? Máte no, na to nějakou odpověď? No, tak já si myslím, že tady by na tom mém místě měl sedět spíše psycholog nebo dopravní psycholog, aby vám řekl, jako proč se Dobře, to děje. Dobře, ale tak vy jste vlastně... my řešíme, my řešíme policie, řeší už jenom ty následky. To co, to, co toho člověka motivuje nebo vede k tomu, aby porušoval zákon, není předmětem toho, aby to policista zkoumal. Policista řeší zjištěné přestupkové jednání. To, jestli ten člověk nezanechal, než nastupoval do svého vozidla, ego mimo vozidlo a řídí ho se svýšeným egem, protože si myslí, že je mistr světa a protože si myslí, že v obci nemusí jet 50, ale jakoukoliv jinou rychlostí. Jeho motivaci opravdu policie nezná. My je nazýváme silničními piráty mimo jiné. Takovéto agresivní prostě řidiče, účastníky silničního provozu a samozřejmě díky novele zákona a zpřísnění sankcí věřím, že komu není rady, tomu není pomoci a samozřejmě dolehne na ně i tíha zákona. A když jste s někým takovým v terénu měl dočinění, někým, kdo si, jak vy jste teď řekl, o sobě myslel, že je mistr světa, mm. a pak jste s ním vlastně musel e, diskutovat a pořizovat nějaký zápis po té, co mm. třeba vlivem toho, jak řídil někoho, mm. i zabil, tak jak se pak ti lidé chovali? No, dopravní policisté se samozřejmě setkávají s celou řadou e, různých e, charakterů, osobností. Uh, teď jste uvedla trošičku uh, úplně kumulaci několika, mm -hmm. několika věcí, včetně tedy uh, toho, že uh, způsobil smrtelnou dopravní nehodu. Uh, někomu to dojde, někomu to nedojde. Uh, to samozřejmě už je potom předmětem uh, vůbec celého trestního řízení a, a projednávání té věci u soudu, takže to už jsme někde v jiné rovině. Ale pak, když zůstaneme v té přestupkové, kdy prostě policisté řeší takovéto věci, tak, jak říkám, jsou řidiči, kteří si nasypou takzvaně popel na hlavu v případě, že je hlídka zastaví pro jakýkoliv typ přestupku a jsou řidiči typu frajerů, kteří si nepřipustí nic a, a, a poukazují na problémy jiných. A to jsou ale přesně kategorie osob, o kterých, bych vám, o, o, o kterých by vám opravdu povykládali dopravní psychologové, protože se to skupinami zabývají. Ještě u toho zůstanu plně poslední otázkou. Myslíte si, že by se tím pádem mělo nějakým způsobem zlepšit zkoumání psychologického profilu těch, kterým je dán do ruky řidičský průkaz? No, to je polemika u celé řady jiných věcí. Jestliže někdy jednou něčeho dosáhnu, tak jestli to mám nějakým způsobem prolongovat a tak dále. Samotná edukace, následné vzdělávání těch držitelů řídického průkazu je v prvé řadě jejich osobní záležitosti a motivací. Nechci to říkat jako kliše, ale je to tak. Neznalo zákona neomlouvá, tak to je. Nicméně, díky dnešním médiím, sociálním sítím a tak dále, jsme schopni jakoukoliv novelizaci, včetně té, která prakticky platí, rozšířit co nejširšímu okruhu těch prostě lidí, občanů našich, tak aby se s tím seznámili, ať už jsou řidiči, anebo jenom cyklisté, řidiči na motorových vozidel, cyklisté, koloběžkáři a tak dále, aby o těch pravidlech prostě měli měli nějaké ponětí. A jestli by se měl přijat systém nějakého průběžného vzdělávání a tak dále, víte, to je polemika, jako na kterou já vám tady ani teď neudělám dotaz, protože to je na širší odbornou diskuzi. Uh, Víceméně takové, takové diskuze můžeme vést v rámci Rady vlády pro BESIP, jejíž jsem členem, a, a samozřejmě a řešíme, tam, uh, řešíme tam celou řadu uh, věcí. Uh, jsou věci, které jsou řešitelné, jsou věci, které uh, i hned, a jsou věci, které, dejme tomu, uh, samozřejmě jsou uh, diskutovány, ale, ale uh, jaký bude výsledek vám v žádném případě teď nejsem schopen říct. Nehledě na to, že je třeba také vždycky uvažovat o tom, jakým způsobem bude zatížen jakýmkoliv takovýmto opatřením celý státní aparát. Legislativa nově přijatá umožňuje také zvýšit rychlost na některých úsecích dálnic až na 150 km za hodinu. To se plánuje tedy výhledově až do roku 2025. Co si o tomhle opatření myslíte, že přinese za důsledky? Protože znáte to, když je 130, tak jezdím 150, když je 150, tak pojedu 170. S čím si myslíte, že se setkáte pak na tady těch úsecích? Já vám moc děkuji za formulaci toho dotazu, že jste ho takto položila. Protože většinou na tuto problematiku dostávám dotaz typu, co říkáte na to, že se na dálnicích bude jezdit 150 aby se to formulovalo úplně správně. Protože ta novela nehovoří o tom, že se na dálnicích bude jezdit 150, ale že lze zvýšit rychlost až o 20 km v hodině. To znamená nejen 150, ale 140. To je jedna věc. Druhá věc je, že v prvé řadě stavebně technicky ta dálnice musí splňovat ty konstrukční vlastnosti, aby se dalo o tom úseku uvažovat. Další záležitostí, nezbytnou záležitostí je, že takové úseky budou vybaveny proměnným dopravním značením, které bude umožňovat nejen zvýšit rychlost, ale i snížit rychlost. A to za určitých podmínek, na které bude mít vliv povětrnostní podmínky a intenzita provozu. To, jestli si na dálnicích jezdí 130 nebo 150 dnes, řeší dnes a denně dopravní policisté, kteří samozřejmě řeší zjištěné přestupky při překročení rychlosti, to, že to je takový nějaký lidový úzus že tak jestli je 130, tak já pojedu 150 a je to v pohodě, no tak já to nevyvracím, že takový úzus je, ale samozřejmě dopravní policie řeší jakékoliv přestupkové jednání. A tam, kde bude 150, můžu jedním dechem doplnit také to, že ty úseky budou řádně, řádně vybaveny automatizovanými technickými prostředky na detekci rychlosti. A pojedou tedy ti lidé, myslíte si, že to máme v té psychologii nastavené, takže pojedeme rychleji? No to je rychleji. Otázka. Jako Někdo to v psychologii, někdo to prostě má v sobě nastaveno a někdo ne. A prostě stát učiní jakékoliv opatření na vymáhání práva a v takových úsecích, jak říkám, budou osazeny radary. A ještě jedna věc, která tedy souvisí s dopravníma nehodama. Máme tři základní faktory, které ovlivňují dopravní nehodovost. Vozidlo, respektive jeho kvalita, vybavení pasivními prvky a tak dále. Komunikace, respektive kvalita toho dopravního prostoru a člověk, tedy ten samotný účastník. Mnohé studie české, zahraniční dokládají to, že ten člověk ovlivňuje tu dopravní nehodu až 80%. Čili tady toto má každý v hlavě. To znamená, jak se chovám v tom silnějším provozu, tak tak to ovlivňuju, jestli budu nebo nebudu účastníkem dopravní vlastně nehody. Vlastně říkáte, že nechci říct si jedno, ale že je méně důležité, jestli tam je 150 nebo 130, než to, jak ten řidič přemýšlí o té své roli za volantem? Vždy je důležité, jak řidič přemýšlí. Vždycky je to důležité. Zákony jsou jedna věc, druhá věc je vymáhání toho práva, ale třetí věc, a ta nejpodstatnější, je to, jakým, ten, jakým způsobem přistupuje ten účastník silničního provozu k dodržování práva. Vy jste řekl zajímavou věc, že ty úseky, kde by měla být v dohledné době, nebo v do, v doby, asi někde za dva roky, povolena ta 150, budou všude radary. Tedy budou tam opravdu po celý, po celý ten úsek, kde by tady ta vyšší rychlost měla být úplně bez jakékoliv výjimky. Víceméně takto jsme hovořili na toto téma na ministerstvu dopravy, ano. A ještě jedna věc by mě zajímala, protože je celá řada odborníků na bezpečnost v dopravě a takřka jednohlasně se shodují na tom, že tohle rozhodnutí není dobré. Že to vlastně nepřinese nic moc, pro nějakou plynulost provozu, že ve chvíli, kdy si člověk sešte celou tu trajektorii a čas, za kterou ji má urazit, tak jestli chvíli pojede 150, anebo jestli hmm. pojede 130, tak je to vlastně minimální rozdíl. Hmm. A že ten veliký rozdíl, který to přináší, je negativní, že to bude mít negativní dopad hmm. na bezpečnost provozu. Jak to vidíte vy? Z hlediska teorie dopravy samozřejmě lze konstatovat to, že pakliže je ta, ten dopravní prout homogenní, pak je samozřejmě plynulý. Pak, když je udržuje konstantní rychlost, je to plynulá jízda. A když přechází z jedné rychlosti na druhou, či je tam jakýkoliv jiný rušivý element v tom dopravním proudu, který naruší tu homogenitu. Pak je to samozřejmě negativní prvek, který může způsobit dopravní excesy a tak dále. To je teorie dopravy. Já si myslím, že to. Tedy, tak nemá, když všichni pojedou 150. Nemá, nemá je to smysl, v pohodě. Nemá smysl ano. rozvíjet. Pokud pojedou všichni 130, samozřejmě, tak je, to, tak je to v pohodě. V úseku, kde pojedou všichni 150, pak je to v pohodě. Pak ovšem. Samozřejmě tady máme další elementy, které tu homogenitu dopravního proudu ovlivňují, což je výrazná zejména transitní nákladní doprava. A samozřejmě o nákladní dopravy se nebavíme o rychlostech dneska 130, ale 80. A i potom, když bude někde 150, tak pořád si budeme bavit o rychlosti 80. To znamená, pak když je pojede někde homogenní prout nákladních vozidel 80, homogenní prout 130, toto je teoreticky ideální, ideální vzorec provozu na dálnici, ale víme, že to takto samozřejmě není. Můžou být řidiči, kteří nejedou 130, ale jedou 110, Uh -huh. Samozřejmě spým, oni neporušují pravidla silničního provozu. Porušovali je by, by je, kdyby jeli bezdůvodně pomalou jízdou po té dálnici. A samozřejmě i zákon pamatuje na to, že pak, když nedosáhne určité rychlosti, tak musí na nejbližším sjezdu opustit tu dálnici, tak aby nedošlo k, spíše k ohrožení toho silničního provozu. No. Tak jinak, 150 na, na vybraných úsecích. Dobře no, nebo špatně, podle vás? Uh, Podívejte se, já... Já to v současné době nebudu hodnotit z jednoho prostého důvodu. Z jednoho prostého důvodu. Já jsem na to, na to už takto v nějakém médiu odpovídal. Policie v rámci legislativního procesu, pak když je součástí příprav na gestičním ministerstvu, v daném případě ministerstvu dopravy, tak se víceméně... Té jaký, jakýmkoliv návrhům vyjadřuje, vyjadřuje své názory z hlediska bezpečnosti a plynulosti silničního provozu. Za to jsme zodpovědní. Policie se vyjadřuje i v rámci legislativního procesu. Tak jak jste se vyjádřil? My jsme to nějakým způsobem spochybnili. To je jedna věc. Ale druhá věc je, pak když je ten návrh projde celým tím legislativním procesem, pak se stává platnou normou. Právní normou. A policie, a už jsem to tady dneska říkal, policie dohlíží na dodržování zákona. Policie nebude komentovat to, co bylo řádným legislativním procesem schváleno. My se ovšem budeme vyjadřovat k těm úsekům, kde to bude navrhováno. Takže když já vám z hlediska, otázku. Z hlediska dopravně inženýrského a z hlediska uh, bezpečnosti a plynulosti silničního provozu. Takže vy můžete klidně zhledat, že žádný z těch dopravních, uh, dopravních úseků není k tomuto zvýšení no to rychlosti te vhodný. Teď, teď takhle jako nemůžu, nemůžu dopředu říct, uh, protože jestliže tam budou naplněny uh, všechny podmínky, kdy to bude uh, možné tak nevidíme důvod, jako proč bychom měli mít negativní stanovisko. Vy jste v jednu chvíli projevil názor, že si myslíte, že by, když tady přejdu ještě k dalším účastníkům silničního provozu, což jsou cyklisti, že by všichni cyklisti měli mít povinně helmy, bez ohledu na, nějaké, na nějaký věkový limit, protože teď jsou povinné pro děti a dospělé do 18 let. Proč tohle podle vás nejde prosadit? No, uh, máte pravdu. Že to není vůbec jednoduchá záležitost. 72 usmrcených cyklistů při dopravních nehodách nemělo na hlavě přilbu. To je víceméně dlouhodobá statistika, vždycky to vychází více než 70 studie Centra dopravního výzkumu v Brně ukazují, že kdyby prostě na hlavě tu přilbu měli při tom pádovém mechanismu, který prostě byl součástí té každé konkrétní nehody, tak téměř 50 z těch, co neměli na hlavě přilbu, by mohlo přežít a samozřejmě my bojujeme za každý lidský život, protože každý lidský život zmařený při dopravní nehodě je samozřejmě nejen osobní, ale i společenská ztráta. Proč tedy politici neposlouchají a mluví o jakémsi právu osobní volby, o tom, že dospělí se zodpovědně rozhoduje o své bezpečnosti? Na některé záležitosti právní úpravy, prosazení něčeho chce prostě čas. Může být jakákoliv logická Logické odůvodnění a tak dále. Přece jenom samozřejmě zákony schvalují námi zvolení zákonodárci, proto žijeme v demokratické společnosti. Vím, že celá řada zákonodárců na to má kladné, ale i negativní stanovisko. Tak to prostě je. Každý má právo na svůj názor a samozřejmě oni reprezentují jako řádně zvolení prakticky naši zastupitele naší demokratickou společnost. Tak, to je. A jestliže dnes není na programu dne povinné nošení přilby, není nikdy vyloučeno, že nebude zítra nebo příští rok. Když jste viděl záběry toho, jak tady nešlo o bicykl, tady šlo o motorku, když v srpnu nachytali hlavu státu Petra Pavla, jak jezdí bez přilby, on si šel údajně prý jenom dohustit do pneumatiky, tak co jste si o tom pomyslel? Při všichni se k tomu, se vám nebudu vyjadřovat. Ještě k cyklistům. Vy jste jako šéf dopravní policie v pohodě s tím, že cyklistu nelze za jízdu podlivem alkoholu potrestat jinak než finanční pokutou? Cyklista není řidič motorového vozidla. Ale je to účastník silničního provozu. No, ale stejně tak jako chodec. Prostě vodový systém se vztahuje na řidiče motorového vozidla. Nevím o tom, jak vůbec si to v praxi nedokážou reálně představit, jako že by cyklista měl jako řidičský průkaz, jako průkaz cyklisty, nebo jak, jak to myslíte. Já se vás ptám, jestli třeba ne, nemáte ne, v hlavě ne, nějakou vizi toho, jak to ne, vlastně ne, vymáhat vůbec ne, trošku vůbec lépe. Ne. Vodový systém se vztahuje na řidiče motorových vozidel, kteří musí samozřejmě, aby byli řádnými držiteli řídického oprávnění absolvovat předtím autoškolu nad, na rozdíl od cyklisty, který nemusí. Jedním z těch opravdu velkých problémů za volantem, ale alkohol je, tedy když se budeme bavit o motorových vozidlech. Máte pocit, že tresty pro řidiče motorových vozidel jsou dostatečně motivační ve chvíli, kdy požijí něco, co snižuje jejich schopnost správně zareagovat? Hmm, myslíte výše sankcí? Ano, ano. No, tak ta výše sankcí samozřejmě tou současnou novelizací se upravovala. Hrozí tam zákaz činnosti až na tři roky, a myslím si, že aktuální právní platná, účinná právní úprava je dostatečná a věřím, že i dostatečně motivační a odrazující od takového jednání. Když problém alkoholu není jenom v České republice problém za volantem, problém alkoholu jako takový je celospolečenským problémem v České republice. не в Чесской Республике. Vlastně v Polsku teď schválili, že od března řidičům, kteří budou policií přistiženi, že mají za volantem více jak 1,5 promile v krvi, zabaví vůz, ten vůz propadne státu, konec příběhu. U nás se naopak koketuje s tím, že se má povolit jedno pivo za volantem. Koketuje, koketuje, pořád se to vlastně ještě nestalo. Na jaké straně vlastně jste vy, k tom, aby to bylo přísnější, třeba i po vzoru toho Polska, anebo abychom se bavili o nějakých benevolentnějších přístupů? Přejímání dobré praxe z hlediska legislativy samozřejmě se tady dělo a děje. Není to pouze jednostranné, ale vícestranné. To znamená, nejen my se můžeme, tíme tomu, nějakým způsobem inspirovat v rámci legislativy v okolních zemích, ale i okolní země se inspirují u nás, tak to prostě je. A někteří lidí, kteří tvrdí, že prostě. Všude mají lepší zákony než u nás. Vím, že tady tomu věřit nebudou, ale prostě tak to je. Česká republika má celou řadu záležitostí, ať už v právní úpravě, anebo v tom praktickém provedení, od kterého se učí okolní státy, a mluvím tím víceméně i za policii České republiky. Každopádně. Policie České republiky vždycky byla a vždycky bude proti jakékoliv toleranci alkoholu. Jelikož prostě u nás máme nastavenou nulovou toleranci, buďme rádi za ní celá řada zemí, kde nějaká tolerance alkoholu je, mluvím teď zejména o jižních zemích, v České republice víceméně jako říká, jako buďte rádi, že to tak máte, mají s tím obrovské problémy, zejména s ohledem na multikulturnost v současné době. Jak to myslíte? Uh, tak, tak to bývá, protože už v Itálii nežijou pouze Italové a ve Francii nežijou pouze Francouzi a víc se to rozvádět nebudu. Tak muslimové nepíjí, jestli... Uh, tím, tím nemyslím muslimy vůbec. Dobře. Tím nemyslím vůbec uh, muslimy, to v žádném případě ne. Uh, Celá Evropa je multikulturní, když se tak vezmeme. U nás taky nežijí pouze Češi. Nicméně s tím alkoholem problémy začínají mít a už začínají úvahy o tom, že ty nějaké tolerance začnou velmi radikálně snižovat. U nás zastáváme názor nulové tolerance a tak to, tak to určitě policie nadále bude prosazovat. A sebrat opelem řidiči vůz. Dobrý nápad, špatný nápad, Já to v něco hodno dět. inspirace. Nedokážu, nedokážu ohodnotit, jestliže si to Polsko s ohledem na své nějaké vnitřní problémy a, a samozřejmě další legislativu, to není jenom o změně jednoho zákona, to pozor na to. Ani u nás by to nebyla změna jednoho zákona. Jestliže si to vyhodnotilo jako účinný nástroj boje proti alkoholismu za volantem, pak ano. Bez zesporu určitě si to za nějakou dobu necháme vyhodnotit od polských kolegů, jaký, jaký to mělo účinek, nehledně na to, že Česká dopravní policie je členskou zemí Evropského sdružení Roadpol, což je sdružení dopravních policií, které každoročně se prostě setkává jak osobně, ale prakticky dnes a denně si můžeme vyměňovat a vyměňujeme si různé zkušenosti, takže určitě se o tu problematiku budu zajímat. Ne všechno, co je v zahraničí přijato, je pro Českou republiku aplikovatelné a obráceně. A pokud mezi tím politická reprezentace schválí, že povolí jedno pivo za volantem, tak to budete respektovat já si a patřičně myslím, Já si myslím, že jsou takové hlasy ohledně povolení nějaké tolerance spíše ojedinělé a nemyslím si, že by stávající většina, ať už sněmovny, nebo senátu, byla pro zavedení tolerance. Co je horší za volantem? Alkohol nebo mobil? Dá se na tohle vůbec odpovědět? Myslím, mobil aktivně používaný řidičem v době mm, do... Teoreticky může být obojí stejně nebezpečné, protože jak alkohol, tak mobil samozřejmě odvádí pozornost. Alkohol snižuje reakční dobu a mobil odvádí pozornost a logicky tím pádem snižuje já vím, že vy, no, já vím, že dopravní policie vlastně plánuje pokračovat v různých akcích, ve kterých bude zasahovat proti řidičům, kteří aktivně používají mobilní telefon v době jízdy. Přesto, můžete nám nějak upřesnit, jak tohle děláte? Protože třeba já jsem dneska projela celé centrum, abych jsem přijela na rozhovor a těch roztěkaných řidičů, kteří třeba v tunelu vyjížděli z pruhu a chovali se prapodivně, a když jsem je předjela, tak jsem viděla, že vlastně koukají do přístroje, bylo strašně moc. Dá se proti tomu vůbec nějak jako účinně zabojovat, abych Te to neviděla? Já vám neviděla? to řeknu obecně, protože jako my už tady jako zabroušujeme trošičku jako do zveřejňování různých taktických postupů policie. No tak samozřejmě mě běžného, zbrzděte ve chvíli, kdy půjdu V rámci, půjdu běžné, v rámci pod běžného povrch. výkonu služby policisté používají různé technické prostředky, ať už to jsou kamery umístěné ve vozidlech, anebo samozřejmě mobilní kamery v případě, že zaznamenají v provozu takového řidiče pak ho samozřejmě zastaví a samozřejmě používáme také technické prostředky, které nám na dálku umožňují zjistit takovéto jednání, což jsou tzv. monokuláry, neboli dalekohledy doplněné kvalitní fotoaparátem, který na vzdálenost několika set metrů je schopen zadokumentovat činnost osádky ve vozidle. Lze s to dělat ještě něco víc, než už děláte? Já nevím, co myslíte. Já se ptám, protože mi prostě přijde, že ten problém je vlastně neustále přítomný. Přijde mi, že, se, že vlastně jako je to čím dál tím častější, hmm. že někoho takhle potkám, no. že řídí s tím mobilem v ruce. Tak jenom přemýšlím, hmm. jestli mi to můžete nějak rozklíčovat, jestli se proti tomu dá více zakročit. Dá se, tomu, dá se proti tomu zakročit tak, že to ti účastníci, ti řidiči přestanou dělat, to je jedna věc. Jak už jsem hovořil o těch 80% toho, co ovlivňuje ten samotný účastník, každý by měl začít sám u sebe, to je jedna věc. A druhá věc je, že samozřejmě policie řeší všechny jí zjištěné a zadokumentované přestupky. Žádná policie v žádné zemi na světě nemá za každým stromem policistu, to ani nejde nejde to ani v České republice, ani nikde jinde na světě. A když by tomu tak bylo, tak bychom byli policejní stát. Ale můžu něco udělat já jako účastník toho silničního provozu, když vidím někoho, jak používá ten mobilní telefon a zcela evidentně mě ohrožuje? Rozhodně v žádném případě nedoporučujeme chovat se jako samozvaný policista. Pokud máte nějakou palubní kameru, která vám tady toto zaznamená, pak samozřejmě tento záběr můžete poskytnout policii. A vy se tím budete zabývat? My se tím budeme zabývat v případě, že to, bude, to oznámení bude splňovat veškeré náležitosti. Pokud nám nad, dodáte materiál, který bude obsahovat pouze natočeného, natočenou nějakou osobu, která sedí za volantem a drží v ruce hovorové zařízení, pak při vší úctě to není pro nás použitelný materiál ale vy jste v pozici svědka, To znamená, vy na základě předvolání musíte doplnit, kde se to stalo, kdy se to stalo, co to bylo za vozidlo a další údaje. Mladých řidičů se bude nově týkat možnost řídit, nebo už nově týká možnost řídit od 17 let s dohledem takzvaného mentora. Legislativně je ta věc ze všech stran ošetřená, ale zajímá mě, jestli tady není nějaká obava z toho, že toho mentora může třeba dělat nějaký takzvaný víkendový řidič. Někdo, kdo tady papíry má, má je v pořádku, nemá žádné trestné body, ale v podstatě není nějak extra zkušený za volantem. Třeba prarodič nebo někdo, kdo prostě neřídil no. x let. Jo. Ano, to je správná otázka. Já se vás zeptám jako rodiče. Vy byste pustila svého 17 sedmnáctiletého syna nebo dceru s takovým víkendovým mentorem do silničního provozu? No, tak samozřejmě, že ne, ale rodinné konstelace vidíte jsou to. různé, rodinné dynamiky Vidí, jsou různé. Vidíte to. Víceméně konstrukce toho zákona samozřejmě má svoji logiku, má svoje opodstatnění a tak dále. A určitě je tam velká zodpovědnost také zákonných zástupců, těch mladých řidičů, řidiček, kteří budou chtít řídit, aby ten mentor, i když bude splňovat ty zákonné podmínky, ale bude to nějaký víkendový sváteční řidič. Tak asi normální rodič, jako takového mentora, tomu svému dítěti neschválí a určitě jako nebude nadšený, aby, aby se jeho dítě učilo s takovýmto řidičem. To zase jako ruku na srdce. A teď je otázka opravdu, jestli takové případy nastanou nebo ne. V zkušenosti z zahraničí, kde tato legislativa je platná, jsou ve skrze pozitivní. Další zkušenost ze zahraničí, třeba ze zámoří, je, že v USA mohou mít plnohodnotný řidičský průkaz v podstatě 16-leté děti, pokud smím říct, nebo dospívající. Směřujeme i k tomuhle? To teď asi není na pořadu dne, úplně. Jak vyskytují teď, se třeba ty diskuze? Teď, ne, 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 ani jsem je nezaznamenal, že by byly, pokud se vyskytují, tak někde v nějaké neodborné rovině, ale, ale tyto diskuze v rámci odborné veřejnosti jsem nezaznamenal. Jak moc finančně prestižní je práce u dopravní policie? Jak moc finančně prestižní ano. je práce u policie České republiky? Dobře, u, policie České, u republiky. policie České republiky. Je třeba si uvědomit, že v prvé řadě já, kdokoliv jiný z kolegů od dopravní policie, jsme policisté. Naše služební zařazení je u dopravní policie. A jestli jsem u dopravní policie, u pořádkové policie, u služby kriminální policie a vyšetřování, pořád se řídíme jedním uh, nastaveným platovým tarifem, který je platný pro policii České republiky. Uh, tak já bych tu otázku spíše nezaváděl jako na uh, pole ekonomické, ale spíše na pole uh, prestiže a, a ctižádosti a, a, a uh, prostě motivaci. Uh, mužů, žen, aby prostě tu práci dělali samozřejmě svým srdcem, to je, to je první předpoklad a, a samozřejmě uh, myslím si Jasně, že na společenském ale každý chce být na společenském účty. no jistě na společenském žebříčku uh, si policie nestojí v žádném případě špatně pokud se týká důvěry uh, veřejnosti neustále uh, se držíme uh, na více než 70 to znamená uh, samozřejmě i ta společenská prestiž uh, toho povolání tady je a Jistě, že finanční ohodnocení je jiné u policisty, který momentálně začne a u policisty, který už slouží 5 let, 10 let a tak dále, protože samozřejmě ta platová stupnice má i svoji stoupající tendenci s ohledem na odsloužené roky a tak dále. Takže určitě samozřejmě je to prestižní povolání i z hlediska samozřejmě v příslušného finančního ocenění. Máte problém sehnat lidi? Protože já, když jsem se dívala na vaše webovky, samozřejmě okem lajka, tak jsem zjistila, že tam je pořád ten náborový příspěvek, což by ve mně vyvolávalo asi nějakou Domněnku, že to není úplně jednoduché. příspěvek vůbec není nic, co by mělo být špatného. Ten existoval i kdysi v minulosti. To tak nemyslím. Myslím spíš, že to má nalákat lidi, kteří no, jinak ztrácí zájem o tuto službu státu. No, podívejte se. Tady je otázka samozřejmě toho, že. Došlo k určité generační obměně, nejen u policie, ale u všech bezpečnostních sborů, u armády a tak dále, kdy prostě samozřejmě populace stárne a, a lidé, lidé odchází do důchodového věku. A teď tady máme mladou generaci, kterou, o kterou prakticky usilují všechny ty bezpečnostní sbory a teď je otázka, jako co pro koho je atraktivnější z jeho pohledu a prestižnější. Takže Spíš mluvím o tom, jestli existuje s náborem, nějaká… Obecně s náborem problém nemáme. Ten nábor i za celý loňský kalendářní rok byl na velmi vysokých číslech a, a konkrétně v prosinci do základní odborné přípravy nastupoval rekordní počet nových policistů. Existoval náborový příspěvek, když jste se k policii hlásil vy? Proto říkám, že ten náborový příspěvek existoval už i kdysi, samozřejmě úplně v jiné výši, já jsem nastupoval v roce 1992. A byl pro vás nějakou motivací, anebo Nebyl. vlastně? Proč Nebylo. jste se tady rozhodl? Nebylo vůbec. Dát na vůbec ne. Tady víceméně ta finanční stránka šla úplně, úplně na vedlejší kolej. Nehledě na to, že kdybych asi dneska sdělil, jakou první smlouvu s platovým výměrem jsem podepisoval, tak by se celá řada lidí zasmála a určitě to číslo jako tady říkat nebudu. Motivací pro mě bylo to, že jsem chtěl být policistou. Bylo to pro mě atraktivní povolání a, a určitě jsem k policii nešel proto, abych za rok, za dva skončil, ale, ale šel jsem s vědomím toho, že chci pro tu policii a u té policie něco dokázat a bral jsem to jako celoživotní, ne povolání, ale jako poslání. A tady ten sen pracovat u policie, to vyplývalo z nějaké, nevím, dětské hry s pistolkami, nebo třeba z toho, že ve vašem blízkém okolí byl třeba nějaký příbuzný, nebo někdo, koho jste obdivoval, kdo u policie no, pracoval? Nebylo to o nějakých dětských hrách a tak dále. Bylo to víceméně o tom, že opravdu, opravdu, to povolání prostě mě svým způsobem přitahovalo a, a bylo to pro mě zajímavé a, a, rodiče měli celou řadu svých přátel, které já jsem mi osobně znala, kteří byli policisté, takže, takže mi to bylo i tak nějak možná trošičku díky tomu bližší. Každopádně je to jedno z těch řemesel, nebo řemesel povolání, na které má názor každý. Každý si myslí, že se dá dělat líp nebo jinak a pojí se k němu strašně moc stereotypů. Třeba když jste, dejme tomu, když jste začínal u policie a poslouchal vtipy o tom, kolik policistů je třeba na zašroubování žárovky, nebo tak, jaký to ve vás vyvolávalo pocit? A jaký to ve vás vyvolává pocit teď? Že se třeba tohle? No, žádný, zasmíju se tomu jako kterémukoliv jinému vtipu. Prostě vtipy se dělají. Na různá povolání, a, a beru to jako uh, legraci. A když se třeba říká o policistech, m, že jsou uplatní, to se samozřejmě nestává často, že by to prosáklo na veřejnost, ale občas se hmm. dozvíme třeba i o dopravním policistovi, který se pokud strčí do kapse místo hmm. toho, aby předal takzvaně eráru v každém stádu V každém státu se najde černá ovce a uh, samozřejmě uh, i s takovými policisty, kteří prostě sejdou z cesty zákona, se umí policie vypořádat, má své vnitřní kontrolní mechanismy. Takže tak to je a, a nehledě na to, že jako tyto případy se prostě i zveřejňují, tak jako na tom, na tom zveřejnění nic špatného není. A než bych se ptala na detaily, tak máte pocit, že takové chování je jako na ústupu nebo na vzestupu, anebo tak nějak klasicky stagnuje? To já nedokážu momentálně posoudit bez zesporu. Generální inspekce bezpečnostních sborů bude vydávat taktéž výroční zprávu, tak prakticky já jsem měl dneska výroční tiskovku, tak pan ředitel GIPSu určitě bez zesporu bude vydávat také a aktuálně teď nejsem schopen říct, jestli to je na ústupu nebo ne, minimálně, minimálně asi to, co mi se samozřejmě dostávají na vědomí případy, které byly zrealizovány, či které se realizují, tak si nemyslím, že by to přibývalo spíš naopak. A zkusil někdo třeba z příbuzných nebo z přátel na vás takové to, no mám tady flastr, Měl bys ho nějak zaváznout nebo nějak mu pomoct? No, samozřejmě zkoušeli. Z jako to, tomu se asi nevyhne jako žádný, žádný policista. Řekl bych, že to bylo hodně, hodně, v minulosti a tím, jak jsem si nastavil prostě nějaký, nějaký ten odstup od takových věcí, tak mám od té doby pokoj. Asi úplně poslední malý tematický okruh a je poměrně, nebo poměrně hodně smutný, je střelba na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Mě by zajímalo, jestli vlastně jste se do téhle operace nějak museli vkládat i vy, jako dopravní policie, ať už šlo na zásah, o zásah na Palachově náměstí nebo případně hmm. v Klánovicích. Hmm. Jistě. Já k tomu víceméně mohu obecně říct, že policie se v případě takovýchto mimořádných událostí drží jednoznačně nastavených prostě instrukcí daných typový, plány typových činností. Nerozlišuje se to, jestli je policista s bílou čepici u dopravní policie, pořádkové policie. Ty typové činnosti obsahují jednotlivé úkoly. Samozřejmě jsou objekty takzvaných měkkých cílů, které mají nastavené své typové karty. Kde je rozděleno, v jakých pozicích, kde se co dělá. To znamená ve stručnosti, v kostce k tomu dotazu. Jestli provoz nakřižovat se na pozemní komunikaci v okolí filozofické fakulty usměrňoval policista dopravní služby nebo pořádkové, je úplně jedno, nějaký policista to usměrňoval. Čili já z toho čtu, že vy jste tam no. asi svoje lidi měl byli tam i dopravní policisté, samozřejmě. Tváří v tvář vlastně té situaci, kdy ten pachatel vlastně střílel také do davu nebo střílel vlastně do lidí, kteří procházeli kolem. Svěřili se vám třeba s tím, že měli o svůj život strach, že se cítili v nějakém velkém nebezpečí ten den? Nemám, nemám zpětnou vazbu takovou. A nějaká zpětná vazba obecně vlastně z řad, protože vy nechcete úplně dávat to dělítko mezi dopravní policii a policii České republiky. Jaká si myslíte, že je nyní atmosféra obecně v policii po té, co se tohle to stalo? Já se k tomu nechci vyjadřovat, nezlobte se. Ještě poslední otázka na závěr. Vy máte z prvního manželství dvě dcery. Mají obě řidičák? Ano, už mají obě dvě. A co jim tedy kladete na srdce, když jdou do toho provozu? Aby vás třeba i nesklamali, kdyby je kontroloval no, někdo z vašich jas, kolegů? No, jasně. To já si myslím, že by mě velmi nerady zklamali a ani mě zklamat nechtějí, protože. Si jsou hodně vědomi toho, že jsou dcery ředitele dopravní policie a, samozřejmě podle toho se taky chovají, aby tatínkovi neudělali ostudu. Nemám ani informaci o tom, že by se kterákoliv z nich dopustila jakéhokoliv přestupku, protože se snaží chovat tak, aby prostě se žádného přestupku nedopustili a aby nevyvolávali víceméně ani pocit nutnosti jakékoliv hlídky je zastavovat. Máte, uh... nicméně samozřejmě už, už byly konfrontovány s kontrolou v rámci běžné činnosti a, a ta, ta, reakce byla víceméně zajímavá, protože prostě mladí policisté zjistili, že zastavili dcery ředitele dopravní policie. Chovali tak. se k ním jinak? Dcery mi sdělili, že se chovali hezky. A když třeba jste s nimi seděl v automobilu, když měli třeba čerstvě řidičáka, říkal jste jim, jak se mají chovat a že tady nemají zrychlovat a jak mají parkovat, mm -hmm. Odbyli vás někdy s tím, že ne, ne, ne. zbytečně stresujete? Ne, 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 vůbec ne. Že moc No to oni si mysleli, ale já jsem byl naopak jako úplně v klidu, protože jsem věděl, jako, že prostě měli tu nejlepší přípravu. Snažil jsem se, prostě, aby tu autoškolu dělali kvalitní, aby, aby z nich byly kvalitní řidičky, takže spíš byli nervózní oni ze mě, jakou, jakou, budu mít reakci, ale moje reakce byla úplně, úplně v klidu, protože si počínali velmi dobře. Děkuji vám za to, že jste byl naším hostem. Já taky děkuji. A my se těšíme s dalším hostem za 14 dní. Nezapomeňte se dívat na Blesk.cz, sledujte nás také na našem účtu na sociální síti X anebo na Facebooku a nebo si nás puste jako podcast na Spotify. Na viděnou.